Tak já můžu, dobře. Ahoj. Tak já doufám, že mě slyšíte. Já se jmenuji Tomáš Poskal a jsem z Ústavu organické chemie a biochemie Akademie věd. A vítám vás na posledním semináři Matematické problémy nematematiků v tomto semestru. A budu tady mluvit trošku o matematických problémech biologů. Tady ten obrázek ukazuje nejčastější klíčová slova, která se objevují v grantových aplikacích ERC v oblasti výpočetní biologie. Je z toho vidět, že to je veliká oblast a já nebudu mluvit o celé té oblasti výpočetní biologie, protože toho by bylo strašně moc a ani tomu sám nerozumím. Udělám spíš takový průřez věcmi, se kterými mám nějakou zkušenost a který si myslím, že by vás mohli zajímat. Nejdřív teda řeknu něco málo o sobě, abyste měli představu, jak jsem se k tomu vlastně dostal. Já jsem původně studoval informatiku na Matematicko-fyzikální fakultě Univerzity Karlovy až do magistra. Nicméně potom jsem odletěl do Japonska a tam jsem strávil 10 let tady na tom maličkém ostrově, který na té mapě není vůbec ani vidět, jmenuje se Okinawa, kde je institut, který se jmenuje Okinawa Institute of Science and Technology. A tam jsem se vlastně dostal k biologii a začal jsem se věnovat výzkumu metabolismu pomocí kvasinek jako modelového organismu. A hlavně jsem se začal věnovat experimentálním technikám, jako je hmotnostní spektrometria, metabolomika, které s celou tou oblastí výpočetní biologie trochu souvisí, k tomu se dostanu později. A když jsem si udělal v Japonsku doktorát, tak jsem se přesunul do Ameriky, do Bostonu, kde jsem strávil 5 let jako postdoc na Whitehead Institutu v laboratoři, která se zabývá biochemií rostlin. A tam jsem se pořád věnoval metabolitům, malým molekulám, ale už v oblasti, která se napojuje víc na genetiku a zajímal jsem se o biosyntetické dráhy, konkrétně v rostlině, která se jmenuje kava, je to taková psychoaktivní droga. No a letos v červnu jsem se vrátil zpátky do Čech a tady v Praze na UOHB jsem si otevřel novou výzkumnou laboratoř. A v té výzkumné laboratoři se teď snažím najít nějakou synergii, nějak spojit ty věci, které jsem se naučil různě po světě a vytvořit si vlastní výzkumný směr. Tak, teď už teda k té biologii. A já předpokládám, že většina posluchačů tady nemá příliš zkušenosti s biologií mimo nějakých středoškolských znalostí. Takže já současně s tou mojí přednáškou budu dávat takový crash course do biologie. A jeden z nejdůležitějších konceptů podle mě v biologii je takzvané centrální dogma. A tady vpravo vidíme pány Watsona a Cricka, kteří dostali Nobelovu cenu za vyřešení struktury DNA, tohle je jejich slavný model té dvoušroubovice DNA. A pan Crick formuloval právě tohle centrální dogma, které říká, že v živých organismech se informace přenáší pouze několika způsoby. A to přenáší se buď z DNA do DNA, jak je ukázáno tady, když se ta buňka nebo ten organismus replikuje. Potom se přenáší z DNA do RNA, když prochází transkripcí. A ta RNA jakožto templát pro výrobu proteinů potom přenáší informaci do proteinu. A tady těch čárkovaných šipek se nemusíte příliš všímat, to jsou nějaké speciální případy, ale v zásadě pořád platí to, co oni vlastně formulovali, že takhle vypadá ten transfer informací v biologických systémech. Tohle je poměrně důležitý koncept. Samozřejmě uplynulo spousta let a v dnešní době by se dalo říct, že bychom mohli tohle dogma trochu rozšířit ještě o jednu úroveň, a to je úroveň metabolismu, neboli malých molekul, kde ty proteiny vlastně, to jsou ty velké molekuly, obrovské mašinérie, které vykonávají nějakou práci v těch buňkách, tak ty proteiny potom pracují s těmi malými molekulami a takhle ta buňka získává energii a provádí
své biochemické reakce a vlastně tímhle způsobem ta buňka žije, že provádí nějakou chemii s těmi metabolity. Na každou tuhle úroveň můžeme zkoumat. Máme dneska celou oblast genomiky, proteiny se zkoumají v oblasti proteomiky, hlavně pomocí hmotnostní spektrometrie, a na ty metabolity právě používáme podobné techniky zase na měření malých molekul, kterým říkáme metabolomika. A asi stojí za to tady zmínit taky, jaká je vlastně složitost nebo komplexita tady těch oblastí. Když se podíváme na geny, tak všechny geny se skládají ze 4 písmen. To asi znáte, A, C, G, T, 4 nukleotidy, ze kterých se skládá DNA. V případě RNA jsou se 4 nukleotidy, je tam jediný rozdíl, tymín se mění na viridin, ale jinak jsou to zase 4 písmena. Z těch 4 písmen potom se skládají proteiny a proteiny se staví z 20 různých aminokyselin. Takže tam už se nám ta složitost trošičku zvětšuje, ale jakmile se dostaneme k té biochemii, k těm malým molekulám, tak najednou už se dostaneme k desítkám tisíc různých molekulárních struktur, které jsou hodně rozdílné. Zatímco tady máme 20 aminokyselin, co jsou všechno velice podobné molekuly, zase tady máme 4 nukleotidy, jsou všechno velice podobné molekuly, tak tady už najednou se dostaneme k obrovskému rozmachu v různých molekulárních struktur. A teď já bych tuhle přednášku rád koncipoval tak, že se podíváme na tyhle jednotlivé úrovně a s čím se tam můžeme setkat. Tak nejdřív se podíváme na genetiku. Tady je další slavný pán, Gregor Mendel, který už začátkem 19. století vlastně popsal pravidla dědičnosti, přestože v té době vůbec nikdo nevěděl nic o DNA a o genech. A já bych řekl, že on vlastně, dal by se říct, že on to byl takový první výpočetní biolog, protože jenom na základě toho, že pozoroval nějaké vlastnosti hrachu, tak dokázal velice přesně popsat, jak se ty vlastnosti dědí a jaká pravidla to řídí. Tady je jenom příklad, když si představíme jednoho jedince, v tomto případě to jedinec bílý, tady máme druhého jedince, je to jedinec červený, a máme ten gen, který řídí tu barvu. Každý ten jedinec má 2 kopie toho genu. Jednu dostal od tatínka, jednu dostal od maminky. V tomto případě tady máme 2 bílé a 2 červené. Když tohle dva jedince skřížíme, dostaneme 4 tady potomky. Každý z nich bude mít 1 kopii. A všichni jsou červení. To je proto, že ta červená kopie toho genu je takzvaně dominantní, takže nám určuje tu barvu. No pokud tady v téhle druhé generaci zase budeme křížit dál, tak máme potom 4 možnosti. A pokud uděláme nějaké náhodné křížení, protože tady máme vždycky 1 bílou, 1 červenou, tak dostaneme to, že 3/4 těch dalších potomků v té třetí generaci budou červení a 1/4 budou bílí. No a tyhle pravidla přesně Gregor Mendel popsal a díky tomu se tomu říká Mendelská dědičnost. No a teď už víme, že tohle všechno je zakódované v DNA, tak se podíváme na to, jak ta DNA vlastně vypadá. Tady mám jenom na ukázku sekvenci DNA, která pochází z nějakého plazmidu, který jsem já vytvářel v rámci svého postdoku. Nahoře vidíme jeden řetězec a na druhé straně je z něho komplementární řetězec, takže ten horní část se čte zleva doprava, ta spodní část se čte zprava doleva. A tady v těch písmenech DNA jsou zakódované různé funkční bloky. Tady máme třeba promoter, ten nám aktivuje RNA polymerázu, která se tady napojí a začne transkripci, to znamená, že tady se nám začne to DNA překládat do RNA. No a potom, když už máme tu RNA hotovou, tak tady máme RBS, ribosome binding site, kam se připojí ribozom a ten ribozom začne dělat translaci do sekvence aminokyselin do proteinu. A ten ribozom to dělá tak, že najde první kodon, takzvaný, to znamená 3 písmena, která jsou ATG, to je tady ten start kodon, a tam začne kódovat ten protein a ten už se začne překládat tady do aminokyselin, takže tady už máme kódy těch aminokyselin. A tady v tom případě tenhle plazmid byl vytvořen na expresi proteinu v bakteriích, takže kromě toho, že tady má tu samotnou sekvenci toho proteinu, tak tady má ještě nějaké další funkční prvky, které nám pomáhají potom ten protein purifikovat. A teď si představte, že byste chtěli vědět,
co je tohle vlastně za gen, teda co tenhle gen vlastně dělá. Tak taková základní věc, kterou výpočetní biolog může udělat, je vyhledat si ten gen v databázi. Na to se používá nástroj nazvaný BLAST, kde vy můžete třeba tady na serverech NCBI si zadat nějakou sekvenci DNA a vyhledat si všechny sekvence, které jsou jí co nejpodobnější, a s tím vám spolu vyleze tady ten takzvaný alignment, kde my vidíme tu sekvenci, kterou já jsem tam zadal, do sekvenci, která je v databázi a jak si odpovídají nebo neodpovídají. No, to je taková úplně základní bioinformatická metoda a dalo by se říct, že celá bioinformatika jako obor je vlastně postavený na porovnávání nějakých sekvencí. Je to takový úplný základ, který každý bioinformatik dělá denodenně. No a tohle můžeme trochu rozšířit a můžeme se podívat na těch sekvencí trochu víc současně. A v tomhle případě já tady mám několik genů, které pochází z různých rostlin, ale všechny kódují nějaký podobný protein, takže ty sekvence jsou si dost podobné, takže můžeme ten alignment provést na několika sekvencích současně. A tohle vypadá jako jednoduchá věc, ale když se nad tím trochu zamyslíte, tak ono to vlastně není vůbec triviální, protože tam jsou různé mezery a posuny, tak vlastně není vůbec triviální, jak odhalit, které to písmeno DNA v jednom genu odpovídá kterému písmenu DNA v nějakém jiném genu, v nějakém jiném druhu. A je na to řada algoritmů. Tady jsem schválně ukázal jenom z článku, jak vypadá ten flowchart jednoho takového algoritmu, který se jmenuje Muscle. A už z toho flowchart je vidět, že to vlastně není vůbec triviální problém. Nicméně tohle je oblast, která už je dneska poměrně prozkoumaná a takovýhle alignment může každý vyřešit úplně jednoduše. Tak když už máme hotový alignment těch genů, tak můžeme jít trochu dál a můžeme udělat něco, čemu se říká filogenetická analýza. Takže tady máme ty samé geny uspořádané do stromu a ten strom je podle druhů rostlin s tím, že začínáme od nějakých úplně jednoduchých mechů a lišejníků a postupujeme k vyšším rostlinám. A vidíme tady, jak ty geny v těch různých druzích se od sebe liší. Takže tady na té horizontální linii vidíme vlastně, kolik je mutací nebo kolik rozdílů je v té sekvenci od nějakého společného předka. Každý tenhle bod, kde se nám to větví, je nějaký hypotetický společný předek tady těch dvou genů a postupně se takhle dostáváme zpátky. Tady to měřítko nám ukazuje, že v téhle vzdálenosti to znamená, že asi 10% těch písmen v té sekvenci se vlastně změní. A tohle s tou filogenetickou analýzou, my si můžeme ty geny uspořádat a můžeme pozorovat nějaké zajímavé závěry, jako třeba, že tady v tom jednom druhu, což je ta kava, kterou my jsme zkoumali, došlo k nějakému odbočení. Jsou tady dva geny, které vypadají dost podobně, ale současně tam došlo k nějakému dalšímu evolučnímu vývoji, kde tady se naakumulovaly mutace. No a z toho my jsme odvodili, že tyhle geny zřejmě si přivlastnili nějakou novou funkci oproti těm původním. No, takže já jsem zmiňoval tu transkripci a translaci, pojďme se na to podívat trošku víc do detailů. Transkripce je v zásadě jednoduchá, jedno písmeno se nám překládá na jedno písmeno, jediný rozdíl v tom RNA je tady v tom jednom nukleotidu. V případě té translace, kdy překládáme RNA do proteinů, tak máme kodony o třech písmenech a ty kodony se nám překládají do konkrétních aminokyselin, které potom staví ten protein. A jak vidíte, tak to není úplně mapování jedna k jedné. Některé, třeba tady metionin, je zakódovaný jenom jedním typem kodonu, zatímco jiné aminokyseliny mají třeba čtyři možnosti. Takže z toho vyplývají nějaké implikace pro to, jak probíhá evoluce. Evoluce asi všichni víte, že je založená na mutacích, to znamená, něco se nám mění, a potom na selekci, kde se vybírají nějaké vhodné vlastnosti pro ten organismus. Mutace ale probíhá na úrovni té DNA, té genetické informace, zatímco ta selekce potom probíhá na úrovni už těch funkčních proteinů, protože ten protein jako takový definuje vlastně tu výhodu pro ten organismus. Když si teda představíte ty mutace, že někde měníme tu genetickou informaci,
tak ty mutace mohou být buď synonymní, to znamená, že ta mutace třeba tady z U na C nám vlastně nezmění tu aminokyselinu vůbec, anebo mohou být nesynonymní, to znamená, že nějaká mutace nám změní jednu aminokyselinu za druhou. No a tohle se dá kvantifikovat výpočetně. Můžeme si říct, že máme nějaký rozvoj těch synonymních mutací, který můžeme spočítat podle toho, kolik je v té sekvenci synonymních mutací a kolik by jich tam bylo, kdybychom to udělali úplně náhodné mutace. A stejně tak pro nesynonymní mutace. A potom můžeme podle těchto čísel odhadovat, jestli ten konkrétní gen podléhá nějakému evolučnímu tlaku. A ten evoluční tlak může být buď takzvaná pozitivní selekce, to znamená, že ten gen je pod tlakem na to, aby se někam rozvíjel, aby se někam mutoval, čili změna toho genu přináší tomu organismu nějakou výhodu. Nebo to může být negativní selekce, to znamená naopak ten gen je pod tlakem, aby se neměnil, protože z nějakého důvodu je pro ten organismus důležitý. A nebo to může být neutrální evoluce. To znamená, že ten gen vlastně není pod žádným tlakem a může volně driftovat. Jakoby ta genetická informace se může volně měnit. A tohle nám potom zakládá vlastně celý obor evoluční biologie, kde my můžeme odhadovat nejenom pro ty geny, ale třeba i pro jednotlivé aminokyseliny. Můžeme pomocí nějakých algoritmů počítat, jestli ta konkrétní aminokyselina je pod nějakým evolučním tlakem a podobně. A nebo můžeme zkusit třeba pomocí těchto vzorců rekonstruovat ty už neznámé sekvence těch nějakých hypotetických předků těch genů, než se rozdělili v tom filogenetickém stromu. Tak nicméně, já teďka se chci přesunout dál, takže se podíváme na tu RNA. A RNA, tomu se říká také transkript, je to transkript toho genu, který potom slouží jako předpis pro výrobu proteinu. A RNA nás konkrétně v naší laboratoři zajímá hlavně z toho důvodu, že chceme u rostlin sekvenovat sekvence těch RNA, abychom zjistili, jaké jsou vlastně sekvence těch proteinů. Sekvenovat protein to je velice složité, ale sekvenovat RNA nebo DNA je podstatně jednodušší. Takže se podíváme na to, jak se to dělá. Když si připravíme extrakt molekul RNA z buněk, tak dostaneme nějaký tady balík molekul. A nejdříve první, co uděláme, je, že rozbijeme na malé kousky, dostaneme nějaké fragmenty. A potom použijeme enzym, který mu se říká reverzní transkriptáza, který se na tyhle malé kousky napojí a vlastně vytvoří nám komplementární DNA. A to je z toho důvodu, že na sekvenování DNA máme protokoly a DNA je velice stabilní, zatímco RNA je poměrně nestabilní, takže tímhle elegantním trikem my převedeme problém sekvenování RNA vlastně na problém sekvenování DNA, který je poměrně dobře vyřešený. A takže dostaneme tady první část té molekuly DNA. K tomu my dotvoříme tu druhou část té molekuly DNA, to druhé vlákno. A potom si vybereme fragmenty, které mají vhodnou velikost na sekvenování. A ty potom sekvenujeme pomocí sekvenátoru, který nám zpravidla přečte asi tak 100 písmen té DNA, ale přečte to z obou směrů. Takže tomu se říká takzvaně paired end sequencing, kde my dostaneme nějaký konec a dostaneme nějaký konec z druhé strany toho konkrétního fragmentu DNA. A pokud známe genom toho organismu, tak potom tyhle ty fragmenty, které sekvenujeme, můžeme zase pomocí toho alignmentu, můžeme mapovat na ten genom, respektive na ty sekvence těch transkriptů, které známe podle toho genomu. A je to poměrně jednoduchá záležitost. Nicméně v našem případě my často pracujeme s rostlinami, které zatím nikdo nesekvenoval. Genom není známý a sekvenovat genom rostlin je poměrně složité. Takže potřebujeme z těchto fragmentů, které tady sekvenujeme, vlastně si ten transkriptom sami postavit. No to je podstatně složitější. Takže já teďka představím, jak se to dělá. Tady jsou důležité dva koncepty. Jeden koncept jsou takzvané k-mers a druhý koncept jsou debruching graphs. Když si představíte nějakou sekvenci, tak jak je tady napsaná v písmenech,
tak k-mer jsou prostě bloky o dané délce. Takže máme tady třeba 7-mer, kde máme bloky o délce 7, které se dají z té sekvence takhle popsat. A můžeme z nich udělat graf, tak jak ty bloky na sebe navazují v té sekvenci, a tomu se potom říká ten debruching graf. No a tyhle věci se používají právě na sestavení toho transkriptomu z těch krátkých bloků, které získáme sekvenováním. Tady to je příklad jedné výpočetní pipeline, která se jmenuje Trinity, která právě tohle dělá. Když si představíte, že na začátku máte obrovské množství tady těch sekvenačních, tomu se říká read, takže sekvenačních readů, kterých může být stovky milionů. Tak my z nich právě využijeme ty kratší bloky, takzvané ty k-mery. Konkrétně Trinity používá 25 písmen dlouhé k-mery. A spočítáme všechny možné k-mery, které se nám tam vyskytují. A potom vždycky ten k-mer, který má 25 písmen, najdeme další k-mer, který se bude překrývat v těch 24 písmenech a o jedno písmeno nám to rozšíří. Takže to rozšíříme tady o jedno písmeno a pak takhle pokračujeme dál, až to vytvoříme nějaký strom a z toho stromu potom zahodíme všechny větve, které jsou kratší než ta nejdelší větev. Takže tím dostaneme tu nejdelší možnou sekvenci, která se dá pomocí těch k-merů takhle rozšířit a tomu se říká kontik. Takže dostaneme takové dlouhé kusy nějakých bloků té RNA, které jsme sekvenovali a to samozřejmě ještě není ten kompletní transkriptom. No a potom vezmeme tady ty kusy a na ně začneme pomocí alignmentu vlastně nabalovat takhle ty jednotlivé readery, to znamená ty bloky o těch asi 100 písmenech RNA, které jsme sekvenovali. A začalo nám z toho vznikat nějaké takovéhle grafy, kde vidíme, že tady se nám to někde větví, protože ta RNA může vznikat různými postupy v té buňce, takže jedna molekula DNA neznamená nutně, že z toho vznikne jenom jedna molekula RNA. Dostaneme z toho takovýhle graf a podle toho, kolik těch readů se tam vyskytne v té molekule, tak dokážeme odhadnout, jaký ten transkript má největší podporu a dohromady z toho potom dostaneme výstup všech těch možných molekul transkriptů, molekul RNA a jejich různých variant. No, takže tohle je takový nástroj, který používáme velice často. Samozřejmě díky tomu, že tady používáme obrovské množství dat na vstupu, tak tyhle nástroje je potřeba provozovat na nějakých výpočetních klastrech a je k tomu potřeba obrovské množství paměti a výpočetního výkonu. Tak když už máme hotové ty transkripty, tak ty transkripty pak odpovídají nějakým genům, tak můžeme měřit, jak moc ty geny jsou aktivní. A to se změříme tím, že vezmeme ty readery z toho sekvenování RNA a namapujeme je na ty transkripty, respektive na ty geny. A jednoduše můžeme měřit, kolik těch readerů se namapuje na který gen, což nám zhruba říká, jak moc ten gen je takzvaně expresovaný, čili jak moc je aktivní. Ale musíme to také normalizovat, protože pochopitelně, pokud ten gen je delší, tak se na něj vyjde víc těch readů, než na gen, který je kratší. Takže po normalizaci na délku potom dostaneme nějaký numerický výstup a ten můžeme použít pro diferenciální analýzu. Takže potom lidi vytváří grafy, jako je tady ukázáno. Když porovnáváme třeba dva vzorky, tak tady máme v logaritmu fold change, čili poměr exprese genů v těch dvou vzorcích. A tady máme nějakou statistickou nějaké p-value nebo FDR, false discovery rate, které nám říká, jak moc důvěryhodný je tenhle výsledek na základě toho, jaké máme replikace v těch vzorcích. No takže pochopitelně tyhle výsledky jsou ty, co nás zajímaví nejvíc. Pokud těch vzorků je víc, tak potom z toho můžeme dělat takovéhle heatmapy, kde vidíme tu úroveň exprese jednotlivých genů a můžeme na tom provádět nějaký clustering a tak dále. Tak, teď jsme probrali RNA, půjdeme dál k proteinům. Tak. U proteinů samozřejmě máme sekvence a můžeme provozovat tu samou metodu, jako jsem zmiňoval u
DNA, to znamená hledat na základě sekvence, jaký protein nejvíce odpovídá té naší sekvenci pomocí nástroje, který se jmenuje BLAST. Nicméně u sekvence těch proteinů to začíná být trochu zajímavější. Teď už nemáme jenom 4 písmena, které by si odpovídaly, ale máme 20 aminokyselin a ty aminokyseliny mají nějaké chemické vlastnosti. A když v té sekvenci vyměníme jednu aminokyselinu za nějakou jinou, která má podobné chemické vlastnosti, tak to pro tu celkovou strukturu toho proteinu nebude taková rána, jako když ji vyměníme za nějakou, která má úplně jiné chemické vlastnosti. No, takže ten BLAST funguje tak, že pokud hledáme nějakou sekvenci v nějaké databázi, tak on si vybere nejdřív nějaké slovo, řekněme v tomhle případě máme 3 aminokyseliny, tak tady máme PQG. A hledáme v celé té sekvenci, kde to PQG by se mohlo vyskytovat. A ne nutně úplně přesně stejně, ale tak, aby to bylo dostatečně podobné. No a to, jak je to podobné, se určuje tady tou maticí, která se jmenuje BLOSUM 62, která nám právě definuje nějaké skóre, když se jedna aminokyselina vymění za jinou, tak jaká je tam penalizace. A jak vidíte, tak tady v tom případě PQG nám tady odpovídá sem. V případě tady má nějaké sekvence v databázi, tam máme PMG, což se pořád vejde nad nějaký cutoff, který je tady 13, takže tam můžeme začít ten alignment. A potom ten alignment pokračuje dál na obě strany a vlastně snaží se navázat co nejdelší kus té sekvence. Máme tady nějaké aminokyseliny, které si přesně odpovídají, máme tady nějaké aminokyseliny, které si trochu odpovídají těmi chemickými vlastnostmi. A z celého toho se spočítá nějaké skóre a tohle skóre se vlastně porovnává přes všechny možné začátky toho alignmentu, až se najde ten, který odpovídá nejvíc. No a opět můžeme jít dál, místo toho, abychom porovnávali jenom 2 sekvence, tak jich můžeme porovnat několik. A tady máme jednu skupinu proteinů a máme tady udělaný multiple sequence alignment. A tady je vidět, že v některých těch aminokyselinách ty proteiny jsou úplně identické. Tak tomu se říká konzervace, je tam kompletně konzervovaná jedna aminoskupina, je to tady značené tou hvězdičkou. A pro každou tu pozici v tom alignmentu můžeme takhle změřit tu míru té konzervace, čili jak moc je to zachované. Většinou ty, které jsou zachované kompletně, tak to bývají ty klíčové aminokyseliny proteinu, které třeba jsou v aktivním místě toho proteinu, kde se skutečně probíhá nějaká reakce a ve chvíli, kdybychom změnili tuhle aminokyselinu, tak ten protein ztratí svoji funkci. No a podle takového alignmentu si můžeme říct, že tam jsou jasně vidět nějaké prvky, které pro tuhle skupinu proteinů jsou charakteristické. Třeba tady máme vysoce konzervované aminokyseliny. Tak jak bychom mohli tyhle prvky nějak výpočetně popsat? Na to se v biologii často používají tzv. Hidden Markov models, skryté Markovovy modely. A tak já tady představím zhruba, jak to funguje. Představte si nějaký stroj, něco jako Turingův stroj v podstatě, který má nějaké stavy. A tenhle konkrétně tady je příklad na rozeznávání sekvence DNA, kde se přechází od exonu, který koduje protein, do intronu, který nekoduje protein. A je to popsáno tak, že někde začneme a přecházíme do stavu, kde je exon. V největší pravděpodobnosti další písmeno bude zase exon, ale někde tady ta pětka značí začátek toho intronu, tak někde tam bude začátek intronu a z toho potom přecházíme do toho intronu. A zase budeme s největší pravděpodobností pokračovat dál v intronu. A ke každému tomu stavu máme tady připsané nějaká písmena, jaká je jejich pravděpodobnost. A je vidět, že v tom exonu, kde kódujeme ten protein, ty 4 písmena DNA mají stejnou pravděpodobnost, protože tam je to dané tou sekvencí toho proteinu. Zatímco v tom intronu je to jinak, máme tam méně těch Cček a Gček, více Aček a Tček. A ten začátek toho intronu je prakticky vždycky Gčko. Občas u to může být Ačko, nikdy ne Cčko nebo Tčko. No takže když si definujeme takovýhle stroj, tak potom můžeme projít tu naší sekvenci a vlastně pro každý ten potenciální začátek toho intronu můžeme spočítat, jaká je pravděpodobnost, že by to odpovídalo
tady tomu průchodu toho stroje, až dostaneme nějaký nejpravděpodobnější začátek toho intronu. A samozřejmě v praxi tohle je sice hezké, ale takhle se nedají definovat ty Markovovy modely ručně, protože by to bylo strašně složité. Ale co je na tom krásné, je, že když máme ten multiple sequence alignment, tak my vlastně dokážeme tenhle model vybudovat na základě toho alignmentu. Takže my si dokážeme vybudovat model, který nám popisuje nějakou skupinu proteinů, takovouhle nějakou funkcí, a pak dokážeme podle toho modelu zkoumat, jestli třeba nějaký další protein do toho patří nebo ne. A k tomu slouží databáze, která se jmenuje PFAM, Protein Family Database, kde je spousta tady těch hidden Markov modelů popsaných, veliká databáze sekvencí, a ty modely si můžete zobrazit třeba ve formě takzvaných HMM logos, jak je to ukázáno tady, kde velikost každého toho písmena ukazuje, jaká je pravděpodobnost toho písmena na té dané pozici v tom alignmentu toho proteinu. No a takže, když máme nějaký další protein potom, tak pomocí tady těch hidden Markov modelů můžeme v něm nalézt nějaké domény, nějaké části té sekvence, které odpovídají tady těm funkčním vzorkům. Takže to je hrozně užitečná věc v oblasti analýzy sekvencí proteinů. Tak, když jsem mluvil o tom multiple sequence alignmentu, tak jsem zmiňoval ty konzervované pozice, tak jak je to ukázáno tady u toho C-čka. Pak samozřejmě oproti tomu máme úplně variabilní pozice, jako je třeba tady. Ale potom může dojít taky k případu, že máme pozice, které sice nejsou shodné, nejsou konzervované, ale jsou takzvaně koevolované. To znamená, že dochází k evoluci, kdy jedna ta pozice závisí na té druhé. Když se ta jedna změní nějakým způsobem, tak ta druhá se taky změní. A to často značí, že tyhle dvě pozice jsou v tom proteinu, když se ten protein potom postaví do trojrozměrné struktury, tak jsou někde v blízkosti, jako je to třeba ukázáno tady. Tady máme trojrozměrnou strukturu proteinu, máme tady dvě aminokyseliny, které jsou blízko sebe a jsou navázané nějakou vazbou, protože tady ten lysin má pozitivní náboj, tady ten glutamin má negativní náboj. No a tyhle věci se právě často projeví v té koevoluci, protože když jednu tu aminokyselinu změníme, tak ta druhá se nám musí změnit taky, jinak by nám to destabilizovalo ten protein. A tohle se dá využít zase k analýze sekvencí těch proteinů. A byl na to vyvinut nástroj, kterému se říká Statistical Coupling Analysis. A to je taková hezká aplikace výpočetní biologie, takže já jsem to tady chtěl ukázat. Představte si, že uděláme ten multiple sequence alignment pro nějakou skupinu proteinů a teďka tady na ose X i na ose Y dáme ty jednotlivé pozice, ty jednotlivé aminokyseliny z toho alignmentu. A pro každou pozici tady v té matici vlastně změříme, jaká je míra korelace těch dvou aminokyselin na pozici, řekněme, I a J tady, tak na pozici I je změříme, jaká je míra korelace těch dvou aminokyselin I a J v tom alignmentu. No a samozřejmě nám tady vznikne nějaká matice, kde někde máme vyšší hodnoty korelace, někde máme nižší hodnoty korelace. A asi si dovedete představit, že v takových běžných biologických datech spousta těchto korelací může vzniknout náhodou, protože těch dat nemáme zase tolik, takže máme, tím, že máme omezené množství dat, tak samozřejmě nějaké korelace vznikají prostě náhodou. A navíc k tomu máme korelace, které vznikají tím, že ty proteiny spolu nějak souvisí, třeba co se týče té filogenetiky. Ty proteiny mají společného předka, tak jsou tam nějaké korelované aminokyseliny, což nemusí nutně znamenat, že tam je nějaká funkční vazba. No, tak tomu se říká statistical noise tady a historical noise. A tahle skupina vytvořila takový koncept, kterému říkají protein sectors, a velice zajímavým způsobem oni aplikovali zkušenosti z ekonomie na sekvence proteinů. A to znamená, že oni se inspirovali vývojem vlastně akciových trhů. Na akciových trzích si můžete představit, že máte nějaké
sektory toho hospodářství, takže třeba banky jsou jeden sektor a automobilky jsou druhý sektor. A když budete sledovat hodnoty jejich akcí, tak ty banky budou nějakým způsobem korelované, protože ten jejich sektor nějak spolu souvisí a ty automobilky budou spolu korelované, ale nebudou nutně korelované vzájemně. A tohle celé je samozřejmě zatížené nějakým šumem, protože celá ta ekonomika se nějak vyvíjí, chodí nahoru a dolů, takže celá můžeme najít nějaké korelace jako globální. Ale ty nás nezajímají, nás zajímají ty funkční korelace. No a právě na to, aby lidi našli ty funkční korelace tady v té ekonomické analýze, tak oni zkoušeli dělat randomizaci, že se vlastně randomizují ty data a podíváme se na to, jaké ty korelace jsou, jaká je jejich síla těch korelací, ta magnituda těch korelací, která je tady v tom grafu vyjádřena tady tím vlastním číslem, eigenvalue. No pokud se podíváme na ten, pokud použijeme stejnou metodu na ty sekvence proteinů a uděláme vlastně náhodnou matici, přeházíme ty sekvence v té korelační matici, kterou jsem ukazoval na předchozím slajdu, tak dostaneme takovéhle nějaké korelace. A pokud se podíváme na ty skutečné korelace v té matici na základě těch sekvencí, tak jak skutečně jsou, tak dostaneme takovýhle vzorec. Takže je vidět, že až pocať je to velice podobné jako ten náhodný příklad, čili dá se předpokládat, že všechny tyhle korelace jsou právě důsledkem těch náhodných vlivů nebo těch globálních vlivů. Ale dostaneme tady několik silnějších korelací, které už se nedají vysvětlit tak, že vznikly náhodou, a to jsou právě ty, co nás zajímají. No takže když potom tu matici vyčistíme a zaměříme se jenom na ty korelace, které jsou tady ty tři nejsilnější, tak z toho dostaneme tři nějaké skupiny aminokyselin, jsou tady ukázané, kterým právě oni říkají protein sectors, sektory toho proteinu. A to jsou často nějaké skupiny, které spolu souvisí i nějak jakoby strukturně v rámci té struktury toho proteinu, jsou nějak poblíž u sebe, ale hlavně jsou prostě definované funkčně tou koevolucí. A zajímavé je, že tyhle tři sektory jsou na sobě úplně nezávislé, že spolu nekorelují vzájemně. No, takže já jsem zmínil několikrát strukturu proteinu, takže co to je vlastně struktura proteinu? Když si představíme, že ten protein vznikne jako sekvence aminokyselin, tak vznikne jako takový lineární řetězec, kde ty jednotlivé aminokyseliny jsou na sebe napojené. A tyhle lineární řetězce potom zaujímají dvě charakteristické trojrozměrné struktury, buď to vytváří takzvané beta sheets, to znamená nějaké rovinné struktury, které se značí takovýhlemi šipkami, a nebo se začnou vlnit z takovýchhle řetězců, kterým se říká alpha helix. No a z těchto, tomu se říká teda potom sekundární struktura toho proteinu, a z těchto sekundárních struktur nám potom vzniká celý ten trojrozměrný protein, který může mít různé tyhle prvky, a celý potom má nějakou danou trojrozměrnou strukturu. Tomu se říká teda terciární struktura. No a kvaternární struktura potom je, když těch proteinů je několik a začneme je spojovat dohromady do nějakých polymerových struktur, takže tady máme jeden monomer, druhý monomer, třetí monomer. V tomto případě je to jeden komplex složený ze tří stejných proteinů. No a nebo jenom jako příklad, tady je struktura jedné z takových nejsložitějších mašinerí, které se vyskytují v buňkách, to je spliceosom, který právě procesuje RNA, introny a exony. A tady je vidět, že tahle struktura se skládá z obrovského množství různých proteinů a navíc do toho tady je zapletená ještě ta RNA. A takže dlouhou dobu se myslelo, že tuhle strukturu se nám nikdy nepodaří vlastně zobrazit nebo vidět jako živě. A nakonec se to podařilo díky elektronové mikroskopy před pár lety. No, takže nás samozřejmě zajímá, jaká ta struktura toho proteinu je, protože to nám říká hodně o funkci toho proteinu. A tady ten pán, Christian Anfinsen, ukázal velice elegantně už v 60. letech, že ta trojrozměrná struktura proteinu je zakódovaná v té sekvenci aminokyselin.
Ukázal to tak, že vzal nějaký protein a ten protein rozpustil ve vysoké koncentraci močoviny, což působí to, že ten protein se, vlastně ta jeho struktura se rozpadne a vznikne z toho ten původní lineární řetězec aminokyselin. No a potom ten protein očistil a nechal ho stát a ten protein sám o sobě, bez jakéhokoliv externího vlivu, se začal skládat zpátky a složil se do té své původní trojrozměrné struktury. No, takže Christian Anfin se dostal za tyhle experimenty Nobelovu cenu později a krásně tím ukázal, že veškerá ta informace, která je nutná k tomu skládání toho proteinu k té 3D struktuře, je zakódovaná v té sekvenci aminokyselin samotné. No a to se samozřejmě vyloženě říká o aplikaci výpočetní biologie. No a takže už před nějakou dobou lidi se začali věnovat predikci struktur ze sekvence aminokyselin a uspořádali takovou soutěž, která se jmenuje Critical Assessment of Protein Structure Prediction, CASP, kde po dlouhá léta se různé skupiny snažily predikovat strukturu proteinů a ten způsob, jak se to vyhodnocovalo, bylo, že oni dostali zadání nějaké sekvence proteinů, které někdo už vyřešil, ale to řešení ještě nebylo publikováno. Takže potom, když se ta soutěž vyhodnocuje, tak oni mohli porovnat jejich predikce s těmi skutečnými experimentálními výsledky, které dostali ty biologové. No a tady je vidět, že se to tak nějak dařilo, A pak najednou před 2 lety došlo k něčemu neočekávanému, že přišla jedna skupina, konkrétně Google se svojí odnoží DeepMind, který přišla s algoritmem AlphaFold, který na problém začal aplikovat strojové učení a najednou skokem ta úspěšnost toho modelování výpočetního se o hodně zlepšila. No, tady ten index vlastně ukazuje tu přesnost modelování a je vidět, že tady je veliký kvalitativní skok. No a letos, před pár týdny, byly publikované výsledky letošního kola, kde Google představil nový algoritmus AlphaFold 2, který k velkému překvapení všech, myslím, dosahuje výsledku ještě mnohem lepších a dokonce se dá říct, že atakuje jako hranici nějakých 90, tady, kde už skutečně jako ta predikce je tak přesná, že se dá říct, že to skutečně vyřešilo ty struktury správně. Tady je jenom ukázka, jak to vypadá. V zelené barvě je ten experimentální výsledek, znamená ta skutečná struktura. V modré barvě jsou predikce toho AlphaFold 2. Je vidět už na první pohled, že si odpovídají takřka neuvěřitelně přesně. A teď je samozřejmě dobrá otázka, jak ten AlphaFold 2 vlastně funguje a my moc zatím nevíme, protože Google to zatím nepublikoval. Jediné, co publikovali, je na jejich blogu takové krátké vysvětlení a zhruba schéma, jak ten algoritmus pracuje, že navstupuje proteinová sekvence a používá se tam právě ten multiple sequence alignment, to znamená zřejmě i nějaká taková evoluce tam k tomu přispívá, abychom zjistili, které ty aminokyseliny si třeba sousedí. A potom jsou tam nějaké neuronové sítě, které tady nejsou moc popsané, které vytváří tu samotnou 3D strukturu. A na základě toho, co oni napsali, se dá předpokládat, že tady využívají poměrně nového konceptu, kterému se říká transformery. O tom já se zmíním ještě trochu později. Ale dá se říct, že to je taková nejaktivnější teď oblast, co se týče strojového učení na proteinových sekvencích. Takže to popsání toho algoritmu můžeme očekávat v nějaké publikaci, která by měla přijít v horizontu asi dalších několika měsíců, jednoho roku. A tyhle výsledky způsobily veliký poprask v komunitě, v prestižních časopisech, jako je Nature nebo Science, vycházejí články, které říkají, jak vlastně celý ten problém byl už vyřešen teď. A ono to je pravda v tom smyslu, že máme velice jasnou představu díky těm výpočetním algoritmům, jak ten protein vypadá, ale není to nutně pravda v tom smyslu, že bychom už nepotřebovali ty experimentální metody. No totiž, jak se říká, the devil is in the detail, často závisí na tom, jak která ta aminokyselina je natočená v té struktuře nebo jak je posunutá o nějaký 1 angstrom nebo 0,5 angstromu a to může změnit tu funkci toho proteinu. Takže
Tyhle metody jsou rozhodně obrovským krokem dopředu, ale uvidíme, jestli skutečně budou mít takový impact, jak se od nich očekává. Tady proběhla asi před týdnem taková debata přes Facebook bioinformatiků a strukturních biologů o tom, co vlastně tyhle výsledky znamenají a jaký bude jejich impact. Takže pokud by to někoho zajímalo, klidně se můžete najít záznam tady té přednášky a podívat se na ní. No a všechno, co jsem teď říkal, vlastně souvisí s jednou takovou základní otázkou. A to je, pokud máme nějakou sekvenci, dokážeme predikovat, co ten gen nebo co ten protein dělá. Takže všechny ty metody jako BLAST a alignment a evoluční analýzy a i ta strukturní analýza, všechno to jakoby směřuje k tomu samému, že vlastně chceme vědět, co ten protein dělá. Ale on to není úplně jednoduché samozřejmě. A je otázka, jestli ty výpočetní metody nám tohle někdy skutečně dokážou jako rozumně predikovat. Ale já osobně vidím jako veliký potenciál v tom, kam se vyvíjí v dnešní době to strojové učení. Takže pokud bych měl dát nějaké příklady, tak ve strojovém učení máme buď takzvané supervised learning, to znamená učení s učitelem, kde se učíme na základě nějakých příkladů, a pak máme unsupervised learning, kde nemáme jakoby ty příklady definované, máme jenom hodně dat. A v poslední tak roce dvou se objevuje tady ten přístup, který se říká self-supervised learning, který kombinuje obojí. To se ukazuje jako velice perspektivní. Takže tady máme příklad třeba rozpoznávání obrázků. A pokud použijeme supervised přístup, kde máme velké množství obrázků s jasně daným popisem, jestli je na nich pes nebo kočka a podobně, tak se dostaneme na nějakou přesnost toho učení, která je velice dobrá. Ale pokud těch obrázků tolik nemáme na to učení, tak můžeme použít právě ten unsupervised přístup, kdy my vezmeme nějakou databázi obrázků a nějakým způsobem je modifikujeme. Takže potom každý ten pixel toho obrázku vypadá jinak než na tom původním. A my naučíme nějakou neuronovou síť rozpoznávat, jestli ten modifikovaný obrázek odpovídá tomu původnímu. Takže k tomu, aby ta síť to skutečně rozpoznala, tak se musí vlastně naučit rozeznávat, co je na tom obrázku, co je ten důležitý aspekt na tom obrázku a nějakým způsobem to definovat do své struktury a potom nám dokáže říct. A pokud ta síť se tohle už naučí, tak my potom už můžeme vzít jenom velice malé množství nějakých trénujících případů, kdy máme psy nebo kočky. Už nám stačí malé množství těch tréninkových dat na to, abychom tu síť naučili rozpoznávat, co je co. No, takže tady to ukazuje právě, že tenhle ten unsupervised přístup se dneska dostal na stejnou úroveň jako ten supervised přístup. Samozřejmě ty sítě jsou mnohem větší, mají obrovské množství parametrů, ale to kouzlo je právě v tom, že se naučí ty parametry tím unsupervised přístupem jenom na základě toho, že se koukají na existující obrázky. Podobný průlom je dneska v oblasti rozpoznávání jazyka, respektive překladů a podobně, kde my můžeme vzít nějaký korpus textu a v tom textu zamaskovat jedno slovo, jako je tady ukázáno, a naučit síť, aby nám předpovídala, jaké to slovo tam chybí. A na to se právě používá koncept takzvaných transformerů, což jsou neuronové sítě, kde máme na vstupu nějaký řetězec nějakých slov a ty se skládají z těch enkoderů a potom z dekoderů. A účelem těch enkoderů je vlastně vytvořit z toho vstupu nějakou vícedimenzionální reprezentaci, vnitřní reprezentaci, což není samozřejmě nějaký mluvený jazyk, ale nějaká prostě matematická reprezentace toho vstupu. A současně s tím, teda, kromě toho, že se tam používají neuronové sítě, tak se tam používají moduly, takzvaný self-attention modul. To znamená, že tam si to jakoby mapuje, která část toho vstupu souvisí s jakou jinou částí. Takže třeba, když tu máme nějaký ten jazyk, tak pro každé slovo v té větě si to udržuje nějakou informaci o tom, s jakými slovy tohle slovo konkrétně souvisí. A díky právě tady těm inovacím se tenhle ten ten přístup těch transformerů dneska hodně používá na překlady a na rozpoznávání jazyka. Když si představíme ty proteinové sekvence, tak taková sekvence proteinů je vlastně sekvence písmen, podobně jako jazyk je sekvence slov. A podobné věci, které dokážeme dneska pomocí strojového učení v jazyce, můžeme aplikovat právě na ty sekvence proteinů, kde
můžeme predikovat sekundární strukturu nebo kontakty nějakých aminokyselin nebo nějaké biochemické vlastnosti analogicky k tomu, co dokážeme v těch jazycích. No a dneska se tomu lidi právě začínají věnovat, takže začínají učit neuronové sítě na obrovských databázích proteinových sekvencí, jako tady třeba 250 milionů sekvencí z databáze UniPro. A ta síť, která se na tomhle natrénuje, potom dokáže se naučit nějakou vnitřní reprezentaci těchto všech sekvencí. Tady je to reprezentováno číslem, kterému se říká exponentiated cross entropy. Když si představíme, čím nižší číslo, tak tím větší vlastně pochopení ta síť dosáhla té struktury těch sekvencí. A když si představíme tady ten n-gram, tak to vlastně budeme predikovat nějakou chybějící aminokyselinu jenom na základě nějakých 9 nebo 10 sousedních aminokyselin, takže se dostaneme na nějaké číslo, ale tady ten transformer, který se naučí skutečně tu strukturu, tak potom se dostane na mnohem hlubší jako porozumění té struktury těch proteinových sekvencí. No a v důsledku oni potom třeba ukázali řadu zajímavých aplikací, tady jenom jedna, že dokáží predikovat nějaké biochemické vlastnosti těch aminokyselin. Takže tady máme těch 20 aminokyselin v těch proteinech na základě jejich vlastně reprezentace v tom prostoru těch proteinových sekvencí, která je projektovaná na dvě dimenze, takže máme tady jenom dvoudimenzionální graf. A k tomu ty aminokyseliny jsou potom anotované tak na základě jejich biochemických vlastností, což ale ta síť nevěděla. Tahle ta anotace je tady daná potom dodatečně. A nejvidět, že krásně ta síť jako rozpoznala, že tady máme hydrofobické aromatické aminokyseliny pohromadě, tady máme pozitivně nabité aminokyseliny, tady máme negativně nabité aminokyseliny, tady máme glutamin, který je strukturně velmi, velmi podobný tady glutamátu a argininu. Takže vlastně všechno to krásně dává smysl, přestože ta síť vůbec jako tyhle vlastnosti těch aminokyselin neznala. No, takže já si myslím, že tenhle ten trend jako nás dostane v biologii skutečně o kus dopředu, nebo v té výpočetní biologii, a dost se na to těším. Tak, teďka v tom centrálním dogmatu se teda dostávám k oblasti, která je mně osobně nejbližší, a to jsou ty malé molekuly, neboli metabolity. Tak, co to je vlastně metabolit? Tak, metabolity jsou ty molekuly, které se účastní nějakých chemických reakcí v buňkách a dělí se na primární metabolity, to jsou ty, které ta buňka potřebuje skutečně k životu, jako je třeba glukóza, ze kterého buňka vytváří energii, a nebo sekundární metabolity, což jsou potom nějaké specializované molekuly, které určitému organismu pomáhají v určitém ekologickém prostředí, jako třeba antibiotika nebo nějaké pigmenty a podobně. Tady je příklad paclitaxel, což je mimochodem jedna z nejúspěšnějších látek, které se používají jako léčivo na rakovinu, prodávají se pod názvem Taxol. A tyhle látky my zkoumáme pomocí hmotnostní spektrometrie, což je experimentální metoda, kde my máme takovýhle přístroj. Tady je část, která se říká kaplanový chromatograf, který má nějaké roztoky. Tady máme nějaké vzorky a máme pumpy. Ty roztoky potom se tlačí pod velkým tlakem přes nějakou separační kolonu a přichází tady do jontového zdroje, kde je vysoké napětí. A tím se ty molekuly v těch vzorcích ionizují a potom prochází tady nějak v válku nějakou optikou a měří se na detektoru. A také dokážeme ty molekuly tam rozbít tím, že na ně aplikujeme nějakou energii. No a data, která z tohohle přístroje potom vychází, vypadají nějak takhle, kde my máme na jedné ose retenční čas, to je ten čas, jak dlouho ty molekuly strávily v té separační koloně, závisí na chemických vlastnostech těch molekul. A potom tady máme hmotu té molekuly a nějakou intenzitu. A tady máme nějaké ty molekuly anotované.
A vidíš, že tady už zajímavý výpočetní problém je, jak vůbec vlastně ty molekuly v tomhle datasetu najít, protože tady máme sice nějaké úplně významné, jako vysoce intenzivní signály, ale současně jsou tam tisíce malinkých signálů, které vypadají jako čemu, ale přitom jsou tam skryté nějaké molekuly. No, takže na to se používají různé algoritmy. Třeba tady klasická metoda používá algoritmus pro zpracování signálu, kterému se říká wavelet transform. Takže nejdřív se najde nějaké regiony v tom signálu, kde je vysoká intenzita. Pak na ty regiony právě aplikuje wavelet transform, který identifikuje ty jednotlivé píky. A těch metod je celá řada, já možná tohle trochu přeskočím. A zmiňoval jsem, že ty molekuly dokážeme v tom hmotnostním spektrometru také rozbít. Takže když z nich uděláme na začátku ionty a vybereme nějaký konkrétní ion, nějakou konkrétní molekulu, pak na ní aplikujeme energii, dostaneme z toho fragmenty, tak ty fragmenty potom můžeme taky oskenovat, dostaneme hmotnost těch fragmentů. Tomu se říká fragmentační spektrum. A tady je příklad jedna molekula adenosin trifosfát, kde když ji rozbijeme, dostaneme tady nějaké hmotnosti, nějakých fragmentů, vždycky se nám ztratí kus té molekuly. No a teď je otázka, dokážeme tady z těch fragmentačních spekter identifikovat tu molekulární strukturu té původní molekuly. Ono totiž ta strukturní analýza malých molekul je ten hlavní jako bottleneck, to hlavní úzké hrdlo celé té aplikace metabolomiky. A někteří lidé tomu říkají jako dark matter in metabolomics, že máme obrovské spoustu molekul a signálů, ale nedokážeme je identifikovat. No tak samozřejmě na to lidé taky udělali soutěž. Ta soutěž se jmenuje Critical Assessment of Small Molecule Identification a funguje podobně, že jsou publikovaná nějaká data z té hmotnostní spektrometrie a z těch dat se různé skupiny snaží predikovat, jak vypadá struktura těch molekul. A tady vypadají výsledky z toho posledního kola, které teda proběhlo 2017. A je tady jeden algoritmus, který poměrně výrazně vítězí nad těmi ostatními. Takže na tohle já bych se podíval rád trochu víc do detailů. Ten algoritmus se jmenuje Sirius CSI Finger ID a vyvinuli ho dvě skupiny z Německa a z Finska. A je taky založený na strojovém učení. Takže představte si, že začnete s velikou databází těch hmotnostních spekter, které odpovídají nějakým molekulám, a z toho spektra my dokážeme spočítat něco, čemu se říká fragmentation tree. Takže my dokážeme z těch hmot v tom spektru určit chemický vzorec těch molekul a těch jejich fragmentů, tak jak tam vznikly, takže dokážeme spočítat tady ten fragmentační strom. A potom budeme trénovat support vector machine, což jsou metody strojového učení, které nám budou klasifikovat tyhle ty fragmentační stromy na dvě skupiny. A jak ty skupiny určíme? Totiž, když si vezmeme tu molekulu, která odpovídá nějakému tomu spektru, tak pro tu molekulu dokážeme spočítat spoustu různých vlastností, kde tady jsou byty jedničky nebo nuly, na základě toho, jestli ta molekula má nějakou vlastnost nebo nemá. Takže třeba když má tady ten cyklus benzen, tak tady bude jednička, když má aminoskupinu jako tady, tak tady bude jednička a podobně. A tomuhle se říká chemical fingerprint. No a těch fingerprintů my tady můžeme mít třeba 5 000, je tam spousta různých vlastností, které můžeme k těm molekulám spočítat. A pro každou tuhle vlastnost potom my natrénujeme zvlášť tady ten support vector machine, tak aby rozeznával ty spektra na ty, které odpovídají molekulám, které tady mají ten byt, a ty, které odpovídají molekulám, které tady nemají ten byt. A takže když tohle natrénujeme na existující databázi spekter, tak nám to potom umožní, když máme nějaké spektrum, nějaké neznámé molekuly, opět můžeme spočítat ten fragmentační strom, a pomocí těch natrénovaných vlastně support vector machines dokážeme predikovat, jak vypadá ten fingerprint s nějakými pravděpodobnostmi samozřejmě, jak vypadá ten fingerprint té neznámé molekuly, která se pod tím skrývá. A když máme ten fingerprint, tak můžeme vzít nějakou databázi, jako třeba tady vezmeme databázi struktur molekul, PubChem, která má asi 100 milionů různých molekulárních struktur,
A můžeme dělat opět něco jako alignment, že vezmeme ten predikovaný fingerprint a ten fingerprint každé molekuly v té databázi a hledáme ten fingerprint v databázi, který nám nejvíce odpovídá tomu predikovanému. A díky tomu můžeme potom skórovat molekuly, které máme v té databázi. No, takže tahle metoda je velice sofistikovaná a v dnešní době se ukazuje, že tak jako 70% případů oni dokážou predikovat správně, za předpokladu samozřejmě, že ta molekula je v té databázi, což není vždycky případ u třeba přírodních látek. Ale teďka nedávno oni tu metodu posunuli ještě o kus dál, kdy tady vlastně, co vidíme v té modré barvě, to je ten základní algoritmus Sirius Finger ID. A potom oni to rozšířili o další modul, jako neuronovou síť, která se říká Canopus. A tohle neuronová síť na základě těch fingerprintů, těch molekul, dokáže predikovat, jaký je to typ molekul. Jestli je to terpenoid, nebo je to fosfolipid, nebo je to beta-laktám a podobně. To jsou všechno různé typy molekul. No a tohle je zajímavé v tom, že my často, když zkoumáme přírodní látky třeba z rostlin, tak se setkáváme se strukturami, se kterými se nikdo zatím nesetkal. Takže i když nedokážeme predikovat tu strukturu, tak pomocí tohle modulu dokážeme aspoň predikovat, jaké typy látek se tam vyskynují, což nám samozřejmě leco řekne o té rostlině. Tady je konkrétní příklad. Máme několik druhů rostlin z jedné čeledě, Euphorbia. A tady dokážeme pomocí toho Canopusu predikovat, kolik molekul z různých skupin molekulárních struktur se tam vyskytuje. Což je samozřejmě zajímavé pro lidi, kteří zkoumají přírodní látky. No a když už jsem u molekul, u kterých vlastně nevíme, co v nich je, tak ještě zmíním koncept, kterému se říká molecular networking, kde existuje databáze, takzvaná GNPS, Global Natural Products Social Molecular Networking, kam lidi dávají svoje experimentální spektra z hmotnostní spektrometrie a každý tam může nahrát spektra, které získal, i když ty spektra vlastně neví, k jaké molekule patří, k jaké odpovídají. A ten systém GNPS potom ty spektra začne spojovat na základě nějaké podobnosti. No, protože my můžeme předpokládat, že podobnost těch spektr značí i podobnost těch molekul. Když vezmu konkrétní příklad, jestli vezmu několik těch hmotnostních spektr, které máme, tak je můžeme uskupit podle toho, jak se sobě podobají. Vidíme, že tam mají nějaké signály, které si odpovídají. A takže můžeme ty spektra porovnat nějakým algoritmem, třeba pomocí nějaké kosinové similarity, a dostaneme nějaké skóre, které nám značí, že tyhle tři spektra dohromady tvoří nějaký cluster, tyhle dvě spektra tvoří nějaký cluster, tyhle dvě spektra tvoří nějaký cluster, ale vzájemně si moc už podobná nejsou. A co nám to potom umožní je, že když vezmeme ty hmoty, které jsme detekovali, pod každým tímhle oknem se skrývá jedno to spektrum, tak ty hmoty, které jsme detekovali, můžeme spojit takhle do těch klastrů a vidíme tam i rozdíly těch hmot. A může se stát, že třeba jednu tu molekulu dokážeme identifikovat, protože jsme ji našli v nějaké databázi, v nějaké knihovně. A tak víme, že tahle molekula odpovídá tady nějaké žlučové kyselině. A na základě těch rozdílů těch hmot s těmi ostatními, třeba tady máme 90, už dokážeme předpovědět, že tam bude asi nějaká modifikace, že tahle molekula bude mít navíc ještě jednu benzenovou skupinu. A tady na základě toho rozdílu, že tahle tady bude ještě jeden kyslík navíc, a podobně. Takže dokážeme na základě toho propagovat tu identifikaci dál. A co nám to ještě umožní, je, když se začneme ty molekuly takhle spojovat na základě podobnosti těch spektr, tak si můžeme spojit ten koncept vlastně detekce těch signálů v té hmotnostní spektrometrii, kterým se říká features, říct, tady máme tady nějakou skupinu signálů a v různých vzorcích, což můžou být třeba dvě různé rostliny, máme nějakou intenzitu těch signálů. Některé z nich budou samozřejmě nuly, když se tam vůbec nevyskytuje, takže máme nějaký vektor tady těch intenzit. No a protože ke každému tomu signálu máme to hmotnostní spektrum, tak můžeme spočítat jejich podobnost, to spočítat nějakou matici podobností těch spektr, což odpovídá podobnosti těch molekul. A pak pomocí nějakého vzorce teda dohromady spolu s těmi intenzitami a dostaneme z toho číslo, jak moc jsou si ty dva biologické vzorky chemicky podobné. No a to nám potom umožní dělat
zase jiný typ filogenetické analýzy, kde klasická filogenetická analýza závisí na sekvenci genomů, takže můžeme porovnat ty druhy těch rostlin na základě toho, jak vypadají jejich geny. My můžeme udělat to samé na základě té chemické analýzy, takže máme tady zobrazeno, jak ty chemické vlastně fingerprinty těch rostlin si podobají nebo nepodobají. A je vidět, že třeba tahle modrá skupina rostlin si je i hodně podobná, co se týče té chemické analýzy, ale třeba ta zelená skupina je tady dost roztříštěná. Takže hlavní závěr tady téhle analýzy je, že podobnost genetická neznamená nutně i podobnost chemickou. Vlastně je to celé podstatně komplikovanější. No, takže tenhle postup my jsme dali dohromady s velkou skupinou dalších lidí, kde jsme publikovali článek Feature-based Molecular Networking in the GNPS Analysis Environment, kde je právě popsáno, jak celá tahle analýza probíhá. A já se teďka dostávám asi ke konci svého času. Takže k tomu bych jenom řekl, že tyhle malé molekuly často hrajou důležitou funkci v ekologii a konkrétně v rostlinách je spousta malých molekul, které jsou unikátní pro určité druhy, které z nějakého důvodu potom díky té bioaktivitě jich jsou užitečné pro nás lidi, jako třeba potenciální léčiva. Já jsem zmiňoval tady ten paclitaxel, který se používá na rakovinu. Ještě bych zmínil tady artemisinin, za který před pár lety UU2 za jeho objev dostala Nobelovu cenu. To jsou velice klasická léčiva. A v těch rostlinách těchto molekul jsou statisíce, ale poznali jsme jich zatím poměrně málo. 25% asi léčiv, která jsou dneska na trhu, jsou přímo odvozená z nějakých rostlinných metabolitů. Ale to bych rád zdůraznil, neexistují žádné výpočetní nástroje, jak bychom mohli tyhle metabolity identifikovat a najít jejich biosyntetické geny, což by nám potom umožnilo je dál zkoumat. No, takže asi z tohohle si dokážete sami odvodit, čím se moje laboratoř zabývá a co je taková moje motivace pro tenhle obor. No, takže pokud bych chtěl, abyste si něco odnesli z téhle přednášky, tak je to takový souhrn, jako co je to vlastně dobrý problém pro výpočetní biologii. Pokud máte dobře definovaný vstup a výstup, takže třeba řekněme predikce struktury proteinu je velice klasický problém, kde je jasně definovaný vstup, je to ta sekvence aminokyselin, jasně daný výstup, je to ta 3D struktura. Máte nějakou možnost, jak skórovat kvalitu toho výstupu, takže třeba porovnávat s experimentálními strukturami. A máte nějaká data na trénování, takže už někdo nějaké struktury vyřešil, podle kterých to můžete trénovat, tak to je velice dobrý problém. Biologové často ale zkoumají věci, které jsou založené na nějakém fenoménu, jako třeba pozorování, že žirafy jsou vysoké, a tak chtějí zkoumat, proč jsou žirafy vysoké, tak to znamená, že ne každý problém se dá aplikovat na výpočetní metody samozřejmě. No, takže tímhle bych vám rád poděkoval za pozornost. Tady jsou webové stránky mojí laboratoře. Kdyby někoho tahle oblast zajímala, tak mám otevřené pozice pro PhD studenty a pro postdoky. A na závěr bych rád poděkoval grantovým agenturám, zdrojům našeho financování, které nám umožňují tenhle výzkum realizovat. Tak já se teď podívám, a jestli jsou nějaké dotazy. Tak já tady teda dotazy žádné nevidím.
Doufám, že nic nedělám špatně, ale pokud teda žádné dotazy k přednášce nejsou, tak tímto všem děkuji za pozornost a mějte se hezky. Tak já se tam vrátím. Takže my už jsme tady mezi tím našli dotazy. Takže první dotaz je tady. Je možné, že by se naopak i strojové učení používané třeba v automatických překladačích inspirovalo v metodách výpočetní biologie? Tak ono samozřejmě existuje řada výpočetních metod, které se inspirovaly v biologii. Třeba genetické algoritmy, což jsou optimalizační funkce, které se inspirovaly právě v evoluci, v evolučních metodách. Ale jestli konkrétně strojové učení se bude inspirovat v metodách výpočetní biologie, jako nenapadá mě teď konkrétně nějaký případ. Existoval kdysi před asi 20 lety byl takový boom jako DNA počítačů, kde se používal vložně biologický DNA na to, aby se hledalo nějaké řešení pomocí hybridizace jako chemické reakce DNA, ale to není vložně výpočetní biologie, to se používá DNA jako její chemické vlastnosti. Nenapadá mě teď žádný konkrétní případ. A tady je dotaz na, jestli bych mohl shrnout koncept attention pro ty neuronové sítě, jestli se používá jen pro natural language processing, čili jen pro zpracování jazyka, nebo i jinde. Určitě se používá i jinde, já myslím, že nejlepší případ je právě ten AlphaFold 2, který používá tenhle koncept k tomu, aby odhalil vlastně, které ty aminokyseliny v tom proteinu souvisí s nějakými jinými aminokyseliny, což pak jim dává dohromady tu strukturu. Ten koncept je založený na tom, že když si představíme klasickou jako recurrent neural network, rekurentní neuronovou síť, tak ta síť zpracovává vstup v nějaké sekvenci. Když na začátku té sekvence je třeba nějaké slovo a potom to slovo nemá význam a ještě teprve dlouho později dostane nějaký význam, což samozřejmě v jazyce nastává, tak se může stát, že ta neuronová síť to nedokáže postihnout vlastně ten vzdálený jako význam toho slova. Zatímco právě pomocí toho konceptu attention my dokážeme postihnout to, že nějaké slovo, které je někde úplně na konci, se spojuje se slovem, které je úplně na začátku a vlastně postihnout tenhle ten vztah. Jak je to definované matematicky, to bych vás o tom odkázal na ty příslušné publikace asi. Je tady otázka, jestli umím japonsky. Ano, naučil jsem se relativně slušně, domluvím se. Podstatně horší je to teda se čtením a se psaním. A to trvá řadu let, než se člověk naučí. Tak, co je nejdůležitějším matematickým backgroundem pro podobné algoritmy? A já bych řekl, že vzdělání bioinformatické se určitě hodí, protože člověk přece jenom musí trošku rozumět tomu, jak ty sekvence fungují a jak celá ta biologie funguje. Nicméně, když se ten problém dobře definuje, jako je třeba dobře definovaný ten problém na predikci struktury proteinu, tak skutečně potom se můžou účastnit téhle predikce nebo téhle soutěže i výpočetní specialisti, kteří nemají o té biologii skutečně ani tušení, neví o tom nic, kromě té specializace na ten machine learning. Já bych řekl, že jakákoliv výpočetní specializace, která tíhne k biologii, se asi hodí nejvíc, ale machine learning jako z hlediska toho, kam se teďka posouváme v 21. století, bude mít určitě největší impact. Tak, půjde někdy do DNA ukládat data, respektive mělo by to nějaké výhody.
A já si dobře představit, že by to určitě výhody mělo, protože ty molekuly jsou maličké. Když si představíte obrovské množství informace, to jsou gigabajty, gigabajty dat, která obsahuje každá jedna naše buňka, tak ta možnost vlastně komprese těch dat, jako co se týče prostoru, která zabírají, je ohromná. Jo. Problém je v tom, že my pořád ještě sami úplně nerozumíme tomu, jak vlastně ta DNA je v té buňce poskládaná, protože to je tak obrovské množství molekul, které jsou tak chytře naskládané na sebe a nějak zavinuté, že se to vlastně vejde do té jedné buňky. A my ještě pořád, přestože DNA byla objevena už před 50 lety, tomuhle úplně nerozumíme. Tak, ohledně skládání proteinů do 3D struktur. Rozumím dobře, že vlastnosti, čili to, s čím ten protein bude pracovat, nejsou až tak dány chemickou reaktivitou, jako spíš tvarovou kompatibilitou molekul. To je pravda, ano a ne. Je pravda, že když se podíváme na to, jak se evolučně vyvíjí proteiny, tak často přes dlouhé evoluční časy a vzdálenosti, to, co je zachováno, je právě hlavně ten tvar toho proteinu. A ty jednotlivé aminokyseliny, ta sekvence se může měnit a může se měnit velice výrazně, ale přesto, když si vezmeme přes tu velkou evoluční vzdálenost protein a nějaký jeho vzdálený předek, tak potom, když se z nich složí ta trojrozměrná struktura, tak to je právě ten tvar, který zůstává zachován. Tak, to by asi bylo všechno, co tady vidím. Ještě tady dotaz, čím se zabýváte přímo ve své laboratoři? Děláte na predikci struktury proteinů a chcete v budoucnu konkurovat AlphaFoldu? Tak já jsem to trochu naznačil. Mě zajímá hlavně to, jak dokážeme spojit ty malé molekuly s těmi geny. To znamená, když si představíte to centrální dogma, začátek jsou geny, na konci jsou ty metabolity. Jakým způsobem dokážeme tyhle věci spojit? A to hlavně v těch rostlinách, kde to je hodně složité. A lidi se už dostali poměrně daleko v téhle oblasti v mikrobech, protože mikroby mají genom, který je relativně malý, dá se snadno sekvenovat. A často geny, které syntetizují nějaké zajímavé malé molekuly, jsou v tom genomu uspořádané jedna za druhou, jeden za druhým. To znamená, že máme nějakou sekvenci genů, tomu se říká operon, které jsou zodpovědné za biosyntézu nějaké malé molekuly. Jenže v těch rostlinách to tak není, tam ty geny jsou rozházené po celém tom genomu, takže najít nějaké metody výpočetní, jak určit v rostlině, který gen souvisí s kterou molekulou, to by posunulo nás velice dopředu, hlavně co se týče objevování nových potenciálních léčiv a podobně. Pak jsou tady ještě nějaké dotazy na věci, kterým přiznám se, že příliš sám nerozumím. Takže já myslím, že jsem teď zodpověděl asi tak všechno, co jsem zodpovědět mohl. A děkuji teda všem za pozornost.